Zdravím všechny mé diváky a v tomto videu si vysvětlíme další základní elektrotechnické pojmy, a to konkrétně sériové paralelní zapojení. Probereme si sériové paralelní zapojení spotřebičů, jako například tohoto rezistoru, pak si probereme sériové paralelní zapojení kondenzátoru a následně si probereme sériové paralelní zapojení zdrojů. Já tady mám jeden typický příklad sériového zapojení, což je tento vánoční řetěz, tady takto mám malé žárovky zapojené v sérii. A pak tady mám jeden typický příklad paralelního zapojení, což je tato roztrojka, kde mám takto tři zásuvky zapojené paralelně. Teďka si ukážeme pár základních zákonitostí ohledně sériového paralelního zapojení. Takže tady mám takto nakreslené sériové zapojení, kdy jsou součástky takto řazeny v řetězu, a pak tady mám paralelní zapojení, kdy jsou součástky takto řazeny vedle sebe. Když začneme sériovým zapojením, tak tady je důležité si uvědomit, že tady teče stejný proud všema součástkama v obvodu. Protože ten proud si můžeme představit jako nějaké, řekněme, korálky, které se sypou z minusu směrem do plusu. A když se tady nasypou, tak se tady vysypou. A tady jich musí být stejný počet, protože není žádná odbočka, kudy by se mohly odsypat bokem. A takže to, co tady nateče, tak musí taky téct tudyma a tudyma zase přijít zpátky do zdroje. Už z toho plyne, že součástky jsou na sobě závislé, a takže když se obvod v jakémkoliv místě přeruší, tak celým obvodem přestane procházet proud. Takže teďka jsem to trošku rozmotal, aby jsme viděli, jak je to zapojený. A tady jak to jdou dva vodiče z zásuvky. Tady jde fáze, tady takto do první žárovky a z té žárovky jde do další žárovky. A tak toto jde skrz celý řetěz, až to končí v poslední žárovce u nuláku. No a teďka teda všema žárovkama prochází stejný proud, všechny svítí stejně. A protože jsou tyto žárovky stejné, tak i napětí na nich bude stejné. Každopádně napětí vždycky stejné být nemusí, což si ukážeme za chvilku. A teďka si ukážeme přerušení sériově zapojeného obvodu. Takže když v libovolném místě obvod přeruším, jako třeba tady vytáhnu žárovku, tak tady nemůžete jít kontinuální tok elektronu a tím pádem celý řetěz zhasne. A to platí pro libovolnou žárovku, takže když vytáhnu tuhle, tak se stane úplně to stejný, protože opět jsem v jednom místě přerušil tok elektronu. Na vánočním řetězu jsme si ukázali situaci, kdy jsou všechny sériově zapojené spotřebiče stejné, a teďka si ukážeme situaci, když stejné nejsou. Takže mám tady jakto žárovku, která má výkon 100 W, v sérii žárovku, která má výkon 60 W, a uvidíme, co se stane, když je zapnu. Takže teďka se stalo to, že 60 W žárovka svítí výrazně více než 100 W žárovka. Toto si můžeme odvodit na základě Ohmova zákona, kdy máme dvě různé součástky o různých odporech a těma protýká stejný proud, tak samozřejmě na každé z nich bude jiný úbytek napětí. V případě, že má 60 W žárovka větší odpor než 100 W žárovka, tak na ní samozřejmě při stejném proudu bude větší úbytek napětí, což jsme právě mohli vidět tím, že víc svítila. A teďka si ověříme měřením, že napětí na žárovkách je skutečně různé. Takže já tady, jak to zapojím multimetr, samozřejmě bych rád upozornil na to, že pracuje s síťovým napětím a tudíž je potřeba určitá opatrnost. A teďka, když zařízení zapnu, tak uvidíme, že na žárovce je napětí okolo 170 V a tady bude ten zbytek z těch 230 V. Takže teďka po vypnutí si multimetr zapojíme do druhé zásuvky. A změříme si napětí na zbylé žárovce. Tak a vidíme, že tady je napětí 61 V. Dostáváme se k základním poznatkům o paralelním zapojení. Tady můžeme vidět, že napětí na spotřebičích bude stejné, protože tady máme takto určitý rozdíl potenciálu, určité napětí, a to je takto připojené na svorky jednotlivých spotřebičů. Při paralelním zapojení se spotřebiče neovlivňují a tok proudu může být různý. To všichni známe ze života, kdy tady máme takto tři zásuvky a do každé si můžeme zapojit spotřebič o jiném příkonu. A všechny budou fungovat bez ohledu na jeden na druhý. Takže já si tady takto dám spotřebič o malém příkonu, což jsou tyto žárovičky. A dále si tady dám spotřebič o velkém příkonu, což je tato horkovzdušná pistole. Teď když zapnu horkovzdušnou pistoli, tak ta odebírá obrovský proud, přibližně 6 Ampér. A toto odebírá řádově 100 mA, ale k žádnému ovlivnění tady nedochází. Když takto jeden ze spotřebičů odpojím, tak ten druhý stále funguje. Teďka jsme si vysvětlili obecné zákonitosti ohledně sériového a paralelního zapojení a můžeme přejít k sériovému a paralelnímu zapojení jednotlivých součástek. Takže začnu s rezistory, které jsou pro vysvětlení výhodnější než žárovky, protože mají lineární závislost proudu na napětí, a tedy čím větší napětí přiložíte, tím větší proud tam poteče, což už žárovek neplatí, a tudíž by vysvětlení bylo těžší, a proto si budeme povídat o rezistorech. Takže abychom si vysvětlili, co je to rezistor, tak si můžeme představit jako obrovské množství drátu, který má určitou délku a určitou tloušťku. Samozřejmě čím je drát delší, tím má větší odpor, a čím je tlustší, tím má menší odpor. Takže kdybychom si představili, že tady je kilometr drátu, který má třeba 1 mm, což samozřejmě není, ale pro vysvětlení, a tady bych přidal další kilometr,
Takže bych měl 2 km, tak samozřejmě ta délka bude větší a tloušťka bude stejná. A tudíž při sériovém zapojení rezistoru se jejich odpor sčítá. Když si představím paralelní zapojení rezistoru, tak tady mám takto jeden rezistor, který má určitou tloušťku, určitou délku, a tady mám druhý rezistor. Tím pádem ta délka se nezmění, tady budu mít takto stejnou délku drátu, a tady dám ještě jednou, a tím pádem, když budu mít jakoby dva dráty vedle sebe, tak ta tloušťka bude větší. Takže se zvětší tloušťka a délka zůstane stejná, a tím pádem se odpor samozřejmě sníží. Ten výpočet už tady bude trošku složitější, takže začneme tím úplně nejjednodušším případem, a to když máme paralelně dva stejné rezistory. To pak je celkový odpor poloviční. Ovšem, když máme paralelně zapojené dva různé rezistory, tak už je to složitější a už je na to speciální vzoreček. Ten vypadá tak, že převrácená hodnota celkového odporu, to znamená 1 lomeno R, je součet převrácených hodnot jednotlivých odporů, což znamená 1 lomeno R se rovná 1 lomeno R1 plus 1 lomeno R2. Takže pak získáme takovýto vztah a to není úplně praktický, protože se pak musí zlomek převracet. A takže po úpravě tohoto zlomku a obecném vyřešení získáme trošku jednodušší vztah. A sice, že R1 krát R2 lomeno R1 plus R2 se rovná celkový odpor. Pokud si nechcem tyhle vzorečky pamatovat, tak si můžeme jednoduše odvodit podle Ohmova zákona. Takže když tady takto potřebuju zjistit, jaký bude celkový odpor této soustavy, kdy tady mám odpor o hodnotě 5 ohmů a rezistor o hodnotě 2 ohmy paralelně, tak já si můžu představit, že tady bude nějaký zdroj, ten bude mít napětí třeba 10 V. A teď už podle Ohmova zákona spočítám proudy jednotlivými odpory. Takže I1 je napětí děleno odporem, takže se rovná U lomeno R, což znamená 10 děleno 5. Což se rovná 2 ampéry. A to stejné pak uděláme pro proud odporem 2. Tak teďka víme, že ty proudy můžeme sečíst, takže tady takto sečtu 5 plus 2, což je 7 ampér. A teďka se vrátíme na začátek Ohmova zákona a spočítám, jaký odpor by tady musel být, aby při napětí 10 V procházelo 7 ampér. Takhle jsme si odvodili, že odpor je přibližně 1,43 ohmů. A pro kontrolu, když bychom to dosadili sem, tak tady máme takto 5 x 2, což je 10. A tady máme takto 5 plus 2, což je 7. A tím pádem 10 děleno 7 a jsme tady a vyjde nám to stejné číslo. Dostáváme se k sériovému paralelnímu zapojení kondenzátoru. Kondenzátor si můžete představit úplně přesně tak, jak vypadá jeho schematická značka. To znamená, že mám takto dvě vodivé desky oddělené izolantem. No a pak tady máme zase dvě takové zákonitosti podobně jako u rezistoru. Jedna z nich je, že čím dál tyto desky budou od sebe, tím bude kapacita menší. A naopak čím budou blíž, tím bude kapacita větší. A další z těchto zákonitostí je, že čím budou tyto desky větší, to znamená takto širší, čím větší bude ta styčná plocha, řekněme, tak tím bude zase kapacita větší. No a tady už přímo na tom schématu můžeme vidět, co se tady stane. Takže když zapojím takto kondenzátory do série, tak v podstatě spojím tyto dvě mezery a tím pádem získám něco takového, kdy tady budu mít takto kondenzátor a ten bude mít tuto mezeru o velikosti součtu těchto dvou mezer. No a u paralelního zapojení je ta situace úplně opačná. A sice taková, že když já tyto desky zapojím takto vedle sebe, tak se mezera nijak nezmění, ale zdvojnásobí se jejich plocha. To znamená, že pak dostanu něco takového, kdy mezera bude stejná, ale plocha těchto dvou desek se zdvojnásobí. Takže samozřejmě při sériovém zapojení kondenzátoru se kapacita zmenší a při paralelním zapojení kondenzátoru se kapacita zvětší. No a ty vzorečky tam jsou úplně stejné jako u rezistoru, akorát, že fungují přesně naopak. To znamená, že u sériového zapojení se sčítá 1 lomeno C a u paralelního zapojení se sčítá C, to znamená kapacita. Na rovinu říkám, že z čistě praktického pohledu sériové zapojování různých kondenzátorů vůbec nedává smysl, a takže si stačíme se sériovým zapojováním stejných kondenzátorů. A to pak stačí úplně jednoduše vydělit kapacitu jednotlivých kondenzátorů jejich počtem. To znamená, že když tady mám takto dva kondenzátory kapacitě 100 nanofaradů a já zapojím do série, tak budu mít 50 nanofaradů. Když je zapojím paralelně, tak budu mít 200 nanofaradů. Paralelní zapojování různých kondenzátorů už dává smysl a setkáme se s tím například, když potřebujeme zapojit paralelně elektrolytický kondenzátor a keramický kondenzátor. Tak to zkombinujeme jejich výhody a to je vysoká kapacita elektrolytického kondenzátoru a nízký sériový odpor keramického kondenzátoru. Poslední věc, o které si řekneme, tak bude sériové a paralelní zapojování zdrojů. Takže mám tady jakto dva olověné akumulátory a v podstatě to funguje podobně jako s kondenzátory. Tyto akumulátory mají určité napětí a určitou kapacitu, takže tu kapacitu si můžeme představit tak, jakože
Každý akumulátor je schopný do spotřebiče dodat určitý počet elektronů, které takto protečou z minusu do plusu, než se akumulátor vybije. A to je právě udáváno tu kapacitou. Takže tady mám takto kapacitu 4,5 Ah při napětí 12 V. Takže já bych mohl udělat to, že bych si vzal žárovku a připojil ji na jeden akumulátor. A až by se úplně vybilo, tak bych ji připojil na druhý akumulátor a nechal ho úplně vybít. Tím pádem bych získal 2x 4,5 Ah a v případě, že by žárovka odebírala 1 Ah, se to dobře počítá, tak by mohla svítit 9 hodin. Když bych ale nečekal na vybíjení jednoho akumulátoru a zapojil je přímo paralelně, tak samozřejmě oba budou dodávat svoji kapacitu a tím pádem jejich kapacitu zdvojnásobím na 9 Ah. Takže kapacita paralelně spojených akumulátorů se sčítá, protože každý si tedy dá ten svůj počet elektronů a může ho v podstatě dodávat současně, takže tady jak to tečou elektrony z jednoho a z druhého, až do chvíle, než se oba úplně vybíjí. A pokud máme akumulátory o stejném napětí, tak se jich napětí nějak nezmění. Takže když tento dá 12 V a tento taky, tak když já to zapojím paralelně, tak tady bude stejný rozdíl mezi těma svorkama a tím pádem tady bude stejný v úzovkách spad, stejný rozdíl potenciálu a když já tady připojím další se stejným rozdílem, tak se to nějak nezmění a budu mít pořád 12 V. Když akumulátory naopak spojím do série, to znamená, že bych tady jak to spojil plus jednoho a minus druhého a tady připojil spotřebič, tak tady získám dvojnásobné napětí, protože se napětí sčítá, protože tady mám takto spad, řekněme, těch 12 V a tady mám další 12 V. A takže odsud pocud bude 24 V, tedy dvojnásobek. Napětí sice bude dvojnásobné, ale kapacita bude teďka stejná. Protože, jak jsem říkal, ta kapacita je vlastně vlastnost, kolik elektronů je akumulátor schopný prohnat obvodem. Nicméně tady ty elektrony budou procházet oběma akumulátorem současně a tím pádem ten počet bude stejný. Takže když tento má 4,5 Ah a tento taky, tak bude výsledná kapacita 4,5 Ah, ovšem při dvojnásobném napětí. Pokud bychom paralelně zapojili akumulátory o různých kapacitách, tak to vůbec není problém, když mají stejné napětí, protože když by tento měl například 4,5 Ah a tento například 2 Ah, tak každý dá to, co umí a pak se oba vybijou. Napětí bude vždycky stejné, takže to nebude, že by se jeden vybil dřív a jeden později, protože budou takto svorky spojené. Ovšem velký problém by byl, kdybych akumulátory o různých kapacitách zapojil do série. Protože pak by tady jeden byl schopný dodat jenom určitý počet elektronů a druhý větší počet elektronů a tím pádem jeden by se vybil dřív než druhý. To znamená, že pak by ten, který by ještě energii měl, proháněl elektrony v opačném směru tím akumulátorem, což je situace extrémně nebezpečná, mohlo by to vést ke zničení slabšího z akumulátoru. To by bylo z tohoto videa všechno, pokud se vám líbilo, tak mě prosím dejte like a případně zanechte odběr pro další podobná.